Dámy a pánové, vítejte u dalšího random vlogu a dneska tak si dáme otázky z Instagramu, takže jo, dámy a pánové, jdem na to. Takže připravte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, no a my už se jdeme pustit buď do bolesti, utrpení, anebo prostě normálních otázek, takže jdem na to. Tak jo, dámy a pánové, jdeme na to. První otázka. Plánujete do budoucna i nějaký merch, například trička? Vždycky tady ta otázka, od koho je, nejspíš tam nebude celý jméno. Tady to psal nějaký Tom. Ten si kupoval i klíčenky, fajnový klíčenky, tady můžete vidět fotku. Kdyby někdo chtěl, ozvěte se nám na Instagram Karlovarský gang. No ale, jestli plánujeme nějaký merch. Klíčenky jsme měli, ty jsem teď zpromoval, ale merch úplně nevím, jestli nějaký bude. Nemáme na to totiž žádnou firmu a myslím si, že třeba velký značky jako Real Geek, Go Merch, tak by se nám určitě neozvali. Tam za první musíte mít nějaký goal splněný a u Go Merch úplně nevím, jestli by to prošlo. Hlavně tam bychom nevydělali skoro nic. Ale není to samozřejmě o výdělku, ale prostě spíš asi zatím ne. Takže tak. Takže další otázka. Kdy budete jezdit random města, konečně ne, že budete dělat série ve Varech a td. PS největší hater. Tak to bych neřekl. Jestli budeme jezdit random města, máme v plánu jet do Mariánek a máme v plánu jet možná i do Sokolova. Plus teda teď se nám, pokud sledujete Radyho challenge v Rádoby, kdy děláme ty dny, tak se nám ozývají borci, aby jsme přijeli do Nejtku. To je free místek, pokud se nepletu. Pokud ne, tak omlouvám se, jo, všem. Ale nevím, možná jo, ale ne teď. Třeba v dubnu. Takže tak. Teď ale předávám slovo Chrisovi, který bude číst další otázku. Proč vlastně pan Radek Hrádek? Vlastně můžete se ptát, když děláme M-Team, proč ne celý M-Team? Menta třeba. Pan Radek Hrádek, neboli Rady, je vlastně Karlovarák a jestli víte, tak náš kanál se jmenuje Karlovarský gang a to je jako... Pak by to nedávalo moc smysl, i když jsme dělali třeba videa z Frankštátu pod Hradoštěm, tak to bylo ale v rámci i vlastně jednoho člena z M-Teamu. Dá se jako o tom spekulovat, jestli to je dobrý nebo ne. Chodíte na jedničku. Toto téma je za mě dost osobní, nikdo z nás z Karlovarského gangu na to nechce odpovídat, je to naše osobní věc, ale samozřejmě ví to pár lidí, s kterými vlastně se známe. Celý Karlovarský gang vlastně ví, odkud jsme, z jaký školy. Ale za mě na tohle téma nechci odpovídat. Tak jo, teď se vyměníme zase s Adisem. Tak jo, další otázka. Co takhle navštívit Bochov? Já popravdě nevím, kde je Bochov, takže... no... Nevím, asi spíš ne, protože říkám, Mariánky, Sokolov teď jsou v plánu. Tak jdem na rovnou další, protože tahle byla rychlá. Budete v Karlových Varech, které je Karlovy Vary, jo. Už jsme byli, jo, natočili jsme tam prosím nás, už se mi dostala i jedna otázka. Ano, tyhle dny byly přetočený ve Varech, jinak to nepřetáčíme. Ale z toho důvodu, že jsme z Chebu, tak normálně, když budeme v jiném městě než Cheb, tak to bude přetáčený, jo. Ne, nespíme tam s rodinou. Prostě to byla otázka taková zajímavá, no. Takže tak, jdeme na další otázku. Bude den 100 v bazénu v Aquaforum? Nevíme. Nevíme, jestli vůbec den 100 bude. Už totiž víme nějaké věci. Nevíme, jak dlouho to bude pokračovat, jestli vůbec bude ten den 100, ale i kdyby byl, tak nevíme, jestli budeme zrovna v Aquaforum. Protože snažíme se teď vlastně ty Mariánky a Sokolov. A vlastně i Karlovy Vary. Tak jo, poslední otázka. Kolik vám je let?
Taky extrémně osobní otázka. Řeknu, že pod náma je člověk, který mu je 18 let a nám je vlastně ten tým je hodně rozdělený na věkové skupiny, ale pohybuje se to od vlastně těch 18 let, ten člověk není za kamerou ani nikde, ale máme to jakoby zákonný zástupce, ale pohybuje se to jinak od 15 do 12 let. A tomu, kterýmu je 12, taky není jakoby před kamerou, takže tak. Začneme jednou věcí, která mě fakt jako nadchla. Tady máte když tak to storíčko. Tady jsme u pořadu televize Nova, tady je Karlovarský gang. No a teď. Ježišora, to je fakt top. Mafián ve fake Moncler, chebská klasika. Já nevím, jestli byla fake ta Monclerka, je to možný, ale jestli to je chebská klasika, nevím, jen mi to přišlo jako vtipný, kámo. A my se s vámi loučíme. Vlastně ve shortech bychom řekli, označujte pana Radka Hrádka, ale v shortech určitě označujte taky. A my se s vámi loučíme. Takže tohle byl takový speciální random vlog číslo 04. Mějte se a čau.